ten modelingový svět je strašně těžký. Jako je to, není to, je to prostě náročné na psychiku a asi bych tam svou dceru nepustila. Začala jsem nábytkem, který, až jsem pomalovala nábytek, tak jsem si koupila bílý tapety, takový ty, co se dají slupovat, a malovala jsem na zdi. Až jsem pomalovala zdi, tak jsem začala malovat na oblečení, na boty. A teďka už dělám i kabelky a vlastně jakoby různý, jako recykluju svoje staré věci a dělám se z nich originální kousky. Žena je pořád ozdobou muže. My ten svět děláme krásnější, prostě máme estetický, že jo, estetickýho ducha, máme cítění. Přesně. Muž staví barák, žena z něj dělá domov, to tak prostě je. Takže chlap si musí, se musí o ženu starat. Takhle, to není o penězích, ale ona musí mít pocit vedle muže, že je královna jeho. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci, Petra Show, vítám vás opět na klinice estetické a laserové medicíny Petra Klinik a mým dnešním velmi krásným a reprezentativním hostem je modelka, zpěvačka a česká mis z roku 2008 Eliška Buďková. Ahoj Eliško, vítej. Ahoj Petr. Ahoj. Kam se mám dívat? Tady máš takhle, tady pro tady jsou vaši tvoji diváci, moji diváci jsou tam, ale kdybychom je sečetli, tak jsou oboje naši. Tak seznamte se. Eliško, kdy jsi vlastně dostala poprvé na molo? Teď nemyslím rybářský. Na molo, myslíš modelingové molo? No, přemýšlím. Já jsem chodila samozřejmě dětské přehlídky, což tak jako dost nezajímavý. A to je od kolika let je dětská přehlídka? Nevím, od kolika je, ale u nás ve Strážnici. Moji rodiče jsou takový aktivní, milují děti a organizovali různé akce pro děti. Pohádkové lesy. A v rámci vlastně programu byly modní přehlídky. Já jsem vystupovala tehdy jako zpěvačka vždycky na playback. Byla jsem Iveta Bartošová, Whitney Houston. Takže, a to bylo třeba ve 4 letech nebo v kolika? No ne, to bylo třeba 7. Ježiš, 7, 8 a potom vlastně jsem se cvičovala s holkama taneční sestavy a takhle jako postupně, pak to bylo přes modelingová mola a tak dále, takže takhle jsem se utrkala jako dítě. Mm-hmm. No ale takové to opravdové molo modelingové, tak to bylo v 17 letech. To mě oslovil vlastně Booker z agentury a moje první cesta byla do Kuala Lumpur, kde jsem byla 2 měsíce a tam vlastně jsem si zažila ten pravý modeling. Yeah. Co to je pravý modeling? No, go and see, to znamená, že máš třeba 8 castingů denně, který musíš oběhnout, aby ses ukázala klientům. Aha. No a následně potom doufá, že vyjde práce, že jo, nějaká. Mm-hmm. Takže to vlastně každý den byla non-stop práce, 2 měsíce. Kdo tam s tebou byl, když bylo 17? Mě bylo během toho pobytu 18, takže mi to podepsali rodiče. Do dneška maminka říká, že to nechápe, že to dopustila. Protože poprvé jsem letěla, že poprvé mě pustili do světa a ještě do Kuala Lumpur. Já si pamatuju, že jsem tam přiletěla a já jsem neměla anglicky. Já jsem měla papírek, kde jsem měla napsaný How can I get to, parteček, a luggage, jo? To bylo celý. Já jsem se učila německy, že jo, ve škole. No? No, tak ono se to se změnilo mě, že jo, od té doby. Ale já jsem tam přiletěla a vlastně jako první, co mě viděl, co se stalo, tak mě viděl šéf agentury a říká, že tak musíme přibarvit vlasy. Já totiž, mě řekli v agentuře český, že oni mají rádi světlejší typy. Aha. Tak já si koupila peroxidovou barvu. A den před odletem jsem si dala na hlavu. Takže to bylo něco strašného. Byla jsi žlutá? Byla jsem taková májová. Taková tříbarevná. Jako třeba morče, když máš májový, tak takhle jsem vypadala já. A přiletěla jsem tam a šéf říká hned okamžitě musíme do kadeřnictví, musíme ji přebarvit na tmavo. Takže mě vzali do Petronel Towers, to jsou ty dvě vlastně KLCC, ty dvě věže, spojené tím mostem a tam jsem byla v kadeřnictví a manažer, který jel se mnou, tak říká anglicky, mi říká samozřejmě nechám tě tady a potkáme se venku. Mm-hmm. Takže jsem to zhruba tak nějak pochopila, no a asi po 4 hodinách, kde mi teda udělali hnědou barvu a ostříhali mě úplně nesmyslně, tak jsem vyšla ven v Kuala Lumpur, jo, asi 4 hodiny po příletu. Teď koukám doprava doleva a on mi napsal be careful, to znamená, pro ty, co na mě anglicky, buď opatrná, dávej na se pozor. A já jsem tam hledala Carrefour. Já bych taky šla do Carrefour. Já jsem chodila, ptala se lidí, kde je Carrefour, protože tam jsem si myslela, že je místo setkání s manažerem, že mě pak vezme do toho našeho modelingového house. A už jsem byla tak zoufala, že jsem volala mamce. Ukažte si představit, jo. Mojí mamince, která byla úplně běsná z toho, že jsem někde v zahraničí sama. A teď jí volá ta dcera, která teda doletěla z Kuala Lumpur do Strážnice. Mami, já jsem se ztratila, já nevím, kam mám jít. To tam měla infarktový stav, že jo, to bylo hrozný. Tak každopádně byla to obrovská zkušenost, no ale on je paradox, že vlastně k tomu, aby modelka dělala český modeling nebo evropský modeling, tak si musí obletět celý svět, aby měla buku, fotky, zkušenosti, aby si vlastně otevřeli dveře do Milána, do Paříže a tak dále. Yeah. A kde se ti líbilo nejvíc? Mně se v Čechách. V Čechách? No, mně se líbí v Čechách. Já jsem byla i v Miláně, tam jsem vydržela přesně týden. Proč? Protože
jsem tam vlastně poznala takovou tu druhou stránku věci, kdy klient tě zve na party a vlastně má to podmíně. Dá ti práci v podmínkou za nějakou službu, kterou on chce. Třeba jako, že vyžehlíš nebo něco takového. A přesně. A, já a ty si nežehlila. A nechtěl třeba on uvařit, že by si třeba řekla, vyměním žehlení za vaření. To tam zase nedostali. Ne. Začala žehlením a já říkám, mm-mm. Ale řekla jsem v agentuře, že musím naléhavě do České republiky za rodinou, že máme nějakou akci, nevím, událost s rodinou, že se vrátím v pondělí. Mm-hmm. Už jsem se nikdy nevrátila, můj Bůh tam do dneška je. Takže tak. Takže takováhle je cesta modelingu teda. No ale ještě je zajímavá jedna věc a pak už budu mlčet. Ne, to povídej, to já chci. Že povídej. Jsem vlastně po Kuala Lumpur. 3 týdny po návratu jsem letěla do Řecka, do Aten, dělat modeling. A přiletěla jsem tam, jelikož Kuala Lumpur měli KFC a mekáč. A u nás ve Strážnici jsme neměli mekáč a KFC. Tak jsem tam vlastně 2 měsíce byla jenom na tady té stravě. Mm-hmm. Tak jsem přibrala asi 6 kg. Moje rozměry se trošku zvětšily. Ale mě to moc nepřišlo, jako mě jsem se připadala pořád stejná. Babička říkala, že jsem se spravila. Takže jsem si myslela, že to je fajn. No a voletěla jsem do Aten, dělat modeling. Tam se mě přeměřili a řekli mi, že druhý den na vlastní náklady letím domů. Protože neodpovídá míra modelky. Takže jsem letěla domů. No a měsíc na to... Tak se zbalila těla si. No musela jsem, že... Měla si říct, pojďte se na mě, já jsem modelka, každý bylo 18, já byla úplně... A kolik jsi měla kilo na rozdíl od dneška, když si na to vzpomeneš? No, tam nešlo o kila, tam jde o míry. Jo, tak. Že oni chtěli fakt jako... No, tak si byla 90... po letu otekla, no. To jsem neukazila. Počkej, a kolik chtěli? 90? Oni chtěli, no takhle, já jsem měla něco v papírech napsaný, jsem psala agentura. Jo, tak. A ono to pak... Neodpovídalo. Minus 4 cm jako neodpovídalo. Ježiš, 4 cm. No. Já si taky myslím, no. Ale oni to viděli jinak, takže jsem letěla domů, no a měsíc na to jsem vyhrála casting Český mis a pak jsem vyhrála. A to jsem byla pořád stejná. A koukali, viď? Koukali. To nevím, jestli koukali, ale... Poslala jsem to tam. Mně stačí moje ego je uspokojené. Přesně tak. No, takže jenom ten modelingový svět je strašně těžký. Hmm. Jako je to prostě náročné na psychiku a asi bych tam svou dceru nepustila. Nepustila bys jí? Asi ne. A předvádíš raději, nebo říká se tomu předvádíš, že? Nebo jak se tomu říká odborně? No show off. Ne, předvádíš. Tak, já neumím tak anglicky, jako Eliška. Vystavuješ se ráda v prádle nebo v oblečení. A to já se ráda vystavuju ve všem, ale nechodím už přehlídky. Už jsem to už nechodí, jsem to opustila. Nějak mi není dobře v tom světě. Asi možná i po té covidové době, já jsem ze mě se stala, nechci říct úplně asociál, ale jsem strašně citlivá na energie z lidí a na celkově atmosféru, která vlastně panuje v práci nebo na určitých místech a mě vadí ta faleš. Takže z toho důvodu já jsem si říkala, že už nebudu chodit přehlídky, budu chodit maximálně takový, který jsem chodila třeba leta letoucí. Mám úžasnou přehlídku jednou za rok na golfu. Je to golf vlastně turnaj svatého Jakuba a to jsou kluci štamgasti, kteří jsou někde na Českolipsku a tam vlastně od té doby, co jsem vyhrála mis, tak mě tak každý rok, mě vždycky jako vydupou, tak tam jedu a oni mi dělají takový ty mexický vlny a prostě to je, tam máme fakt jako kamarádský vztahy, takže tohle jsou moje srdcovky a to si určitě nenechám ujít, ale jinak nemám už ambice. A co nejvíc teda dělá Eliška Bučková? Teď momentálně, to jsou novinky. No. Po 4, 5, 6 měsících, co se doma zavřela, malovala a přemýšlela, jako co bych chtěla vlastně dělat. Malovala? Jako jsi malovala byt nebo malovala obrazy? No, začala jsem nábytkem, který, až jsem pomalovala nábytek, tak jsem si koupila bílý tapety, takový ty, co se dají slupovat a malovala jsem na zdi. Až jsem pomalovala zdi, tak jsem začala malovat na oblečení, na boty. A teďka už dělám i kabelky a vlastně jakoby různý, jako recykluju svoje staré věci a dělám se z nich originální kousky. A kde se to dá koupit? To je moje. Počkej, to jako... Z toho musíš udělat značku. Ne, to je, mě to baví, že to anglicky musím to je já, buy, anebo, vy, anebo buy to dávám, Ellie. Nebo to dávám. Ale by se mohli to udělat třeba by Ellie, by Ellie. No. Neznamená to v angličtině nějaký zprostoty. No, ale no. Klidně si můžeme něco takového. To by bylo pěkný, vím. Ale klidně můžeme. A že bys to tam takhle dala, to by bylo hezký. Jenomže to je problém, že mě nebaví to jako vyrábět pro někoho. Jako takhle pro rodinu, nebo když to je srdcovka, tak jo, ale jako pro klienty. A to všechno unosíš? No tak jako... Nevím. Ty to jako předěláš vlastně. No. To jsou věci, znáš to, máš oblečení, který už bych chtěl vyřadit. A ty ano, si říkáš, každý velmi dobře. Ale ne, to já mám k tomu vztah a třeba jednou. Jo, jo. A takhle to máš třeba 7 let. No takhle to přesně. Zrovna dneska ráno jsem se koukala do šatny a říkám si, tak tady to holka v neděli půjde. Jo. A to si říkáš, ale už taky nějakou dobu, ne? Ale bude manžel, tak půjde nakoupit novou garderobu, že jo? To je jasný, no, to je jako to musí, že jo? On furt někde lítá, takže... Hrzlíte, ne, to jsou kluci. Tím ho nejvíc vždycky naštvu, jako když si něco koupím novýho. Fakt jo, on to neocení. Ne, vůbec tvůj to ocení. Když má takhle, když zrovna neřeší nějaký starosti, když zrovna neřeší nějaký věci, že prostě nevidí, neslyší, tak a není ve svém světě, což chlapi mají takhle,
Tak jo, to a, ocením. A kdo to je vůbec? Můj Ráďa. Tvůj Ráďa? No. Jo, co dělá Ráďa? Já se o něm teďka nechci bavit, protože mě naštval. Teď jsem teď tě naštval, takže prosím vás, Ráďa teda existuje. Měl přijít, prosím vás, jo, jsem strašně se těšil. A nemohla jsem ho vzbudit. Ráďo, pěkně si nás naštval v obě, že si nepřišel a spíš klidně. Takže no. Eliška říkala, že nebude žádná dneska snídaně. Večer, no a dneska večer budu taky spát. Budu hrozně unavená. No. To nevím, jestli vytrestá z tebe nebo jeho. Takže to jedno. Ale teď mi řekni, takže když si takhle něco koupíš, tak Ráďa má prostě radost. No, tak já si kupuju za svoje. No, tak to já taky, že jo, ale můj manžel nemá moc radost, když já si něco koupím. Proč? On má pocit, že jako... Užalí? Na co? Na mě? Jo. Ne, vůbec. Že to potom jako ubývá z toho konta, podle mě žádný na to konto, že je ubenější. Ale to jsou jako investice, že jo, to musí být. Že jo. No to je žena potřebuje. Žena je ozdobou muže. Ano. Jak se mám pak zdobit, že jo, když se mu to nelíbí? A muž je živitel. Muž je živitel. Takhle to dřív bylo. Dneska už to je trošku jinak, ale žena je pořád ozdobou muže. My ten svět děláme krásnější. Prostě máme estetický, že jo, estetického ducha, máme cítění. Přesně. Muž staví barák, žena z něj dělá domov. To tak prostě je. Takže chlap si musí, se musí o ženu starat. Takhle, to není o penězích, ale ona musí mít pocit vedle muže, že je královna jeho. Jo, takhle. A pokud se žena necítí jako výjimečně vedle toho muže, že jedna z davů nebo jako královna, tak je to v háji. Tak ten chlap prostě nikdy nebude šťastný v tom vztahu, protože ta žena nebude šťastná. To je tohle hezký tohle. Ženská se musí cítit výjimečně vedle toho muže. Tady to že řeknu on... Vojtovi Novzákovi, režisérovi, tohle to vystřihne, dá to ještě jednou za sebou, aby jsme to všichni zapakovali. To by stálo za to. Je to, jak mám opravdu takovou zkušenost, že jakmile mám pocit, že jsme třeba někdo ve společnosti, že by partner se ke mně choval jako ke všem ostatním. Ano. To stačí malý gesto. A co, třeba... se chová líp než, co když se k ním chová líp než k tobě? No tak to. Konečná. Slyšíte, milá divačky? Ne, ne, ne. Slyšíte. My ženy máme svůj hrdost a důstojnost a samozřejmě ten muž. A tak, jak my obdivujeme ty muže, což chlapi, to chcete, potřebujete, tak stejně tak my se musíme cítit, ale že jsme vaše královny. Amen. Amen. Je to tak. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. Já mám takový problém, já nerad sahám na lidi. Jak jsi studovala teda kosmetiku? No, jsem si to zjistila právě během toho studia. Mám takové ambice, nebo už vlastně jako by to realizuju pomalu, dělat do budoucna tábory, týdenní pobyt třeba sportovní, potom nějaký tematický animační, ať už to Harry Potter, Pán prstenů, Narnie a tak dále, nebo Frozen. Prostě tematický tábory pro děti v přírodě na krásných místech a do toho třeba i víkendovky tatínci se syny. Každá ženská potřebuje mámu po ruce. Fakt? Svojí. To je pravda. Já mám zkušenost, vidím to u sester, že když potřebovali pomoc, nebo aby jim přechytla mamka, tak dali na hlídání vždycky svojí mamice, protože jí věří. Nikdy ne tchýni. Já jsem si napsala totiž kdysi dávno na papír dobrý a špatný vlastnosti mýho budoucího manžela. Hele, ono to fakt sedí. Sledujete Petra Show. Půl roku si malovala a teď děláš co? A teď maluju pořád, ale do toho už vím, co chci dělat. Ano. A vlastně mám úžasnou kapelu, nebo jsou součástí kapely Moravians, což je folkroková kapela. Folkroková kapela. Už jedeme normálně, jezdíme koncerty a baví mě to. Mimochodem jim maluju trička. Aha. A starám se vlastně o náš look. Mhm. A je to moje srdcovka. Já miluju folklor a vždycky jsem chtěla nějakým způsobem přiblížit lidem tady v Praze nebo v Čechách, ve středních Čechách ten folklor, jenomže je to těžký. Když tomu člověk nemá vztah od malička, když se vlastně nenarodí tady s tím folklorem kolem sebe a vůbec s těma tradicemi, tak je těžký si k tomu ten vztah budovat. Takže jediná cesta je ošmrcnout to trošku jako přiblížit to nějakým žánrem a rock je úplně jako geniální, že jo, žánr a styl, což je takové. No to spojení je fantastický teda. Takže vlastně teďka jedeme, akorát jsme se vrátili z festivalu minulý týden. No takže to je něco, co mě baví, to je moje srdcovka a další věc jsou dětské akce. A kde tě můžeme teda vidět teďko? Teď? Na tom folklor roku. No to mi nemůže každý vidět, to si musí najít. To si musí každý najít. A prozradíš nám, kde si to najde? Kde si to najde? Teďka takhle nás zastupuje agentura, takže určitě já to budu vždycky to dávám na svůj Instagram. Vždycky to tam nějakým způsobem na to avizuju. Teďka budeme mít třeba 20. srpna koncert v Kroměříži. Takže tam je nádherně. Tam jsem studovala. Jo, tam jsi studovala? Arcibiskupské gymnázium. A to jako na Jeptišku? Ne. A co to znamená arcibiskupské gymnázium? To je gymnázium, který je vlastně jakoby církevní, ale ono je těžší, je to náročnější gymnázium. Tam těžký se dostat, těžký udržet, já vydržela 2 roky. A nemusíš být i ptiška potom? To nám, podle mě nikdo není. Nikdo? Ne. Co se tak matě vzpomínáš, tak nikdo ani náznakem to ani nebylo. Ani věřící nemusíš být, ale je to každopádně kvalitní takhle. Studium. Jo, takhle. No a byla to možnost internátní školy, že?
A to bylo lepší, jako jo. No, to jsem si myslela. To... No, ale tak ve finále jako stejně. Tak potom si toho nechala po 2 letech? Ne, mě nebylo umožněno individuální plán, protože já jsem začala dělat modeling. Jo, takhle, no, tak to jasný. Jelikož tehdy samozřejmě to ještě nebylo úplně... Tehdy to bylo ojedinělý, nebylo tak běžný, že se dával individuál. Většinou to měly holky, které třeba byly v jiném stavu a podobně. Což já jsem nebyla a ani nejsem. Takže jsem odešla ze školy a říkám rodičům, že chci dělat, chci se věnovat modelingu, ale studovat u toho něco, co mě bude bavit. Mm-hmm. A na Gimpl chodí lidi, kteří nebo studenti, kteří ještě nevědí, co budou dělat. A já to měla úplně jasný. Malování. No tak jsem šla dělat kosmetiku. Kosmetiku? Máš vystudovanou? No, no mám, no. Ale nenám, já nemám maturitu. No pojď nám do týmu. Nemám maturitu. No, odešla jsem měsíc před maturitou. To nevadí. Dostala jsem roli Ofélie v divadle Broadway, takže já ty priority mám jako celkem jasně daný. Přesně tak. Ofélie, Neofélie, kdy můžeš nastoupit? Jsem? No. Já mám takový problém, já nedosahám na lidi. Jak jsi studovala teda kosmetiku? No, jsem to zjistila právě během toho studia. Ne, kosmetika mě totiž nebaví to čištění a tyhle ty věci. Jo, mě baví make-up, mě baví vlastně ta kreativita. Tak jsi měla studovat vizážistiku? Já si teďka dělám master make-upu. No, to je dobře. No a to taky na ně budeš šahat, i když jenom ubičku. Nebudu, já to nebudu někde aplikovat, já se tím nebudu živit, já to nemusí umět. Aha, jo, takhle, není to škoda, že bys to neaplikovala, ty to umíš pěkně. No tak dobře. Tebe třeba namaluju. Ale tak dobře, tak pořád jsme se nedostali k tomu, co dál. Dětský akce. Dětský akce. Teď jsem skončila, vlastně po 6 letech jsem ukončila už svoje působení s rybářským táborem Katlováček, který jsem měla vlastně 6 let celý červenec, vždycky to bylo. Rybářský tábor? Rybářský tábor, no. Hmm. A mám takový ambice, nebo už vlastně jako by to realizuju pomalu, dělat do budoucna tábory, týdenní pobyt třeba sportovní, potom nějaký tematický animační, ať už to Harry Potter, Pán prstenů, Narnie a tak dále, nebo Frozen. Prostě tematický tábory pro děti v přírodě na krásných místech a do toho třeba i víkendovky, tatínci se syny, maminky s holčičkama. Tatínci, prosím, slyšeli jste, tatínci se syny, jo? Maminky budou doma vařit a tatínci pojedou se syny do věku 22 let s Eliškou na tábor, je to já tak? Já to jenom uvedu, nebojte maminky. A budou tam kolegové. Takže tohle vlastně jako ten záměr, teď děláme i pohádkové lesy pro děti, což znamená jako pohádkový postaví úkoly. Měli jsme na střeše obchodního centra teďka 2x. A tohle to je fajn. To je věc, která to má přenou hodnotu a hlavně tam máš krásnou. Tam prostě vidíš, tam se okamžitě vrátí ta odměna. Aha. Jo, a to nemyslím finance, to prostě to vidíš. To vidíš na těch dětech. Takže ty jsi taková novodobá Dáda Patrasová. Už jsem to slyšela. Slyšela jsi to? Ano. Tak já mlčím a čekám, co řekneš. No. Tak seš taky sexice taková. No přemýšlím, kde se ukryt před Felixem, víc. Jo, takhle. Já ho znám, ale je počkoda, mám nebo dobrý. Zdravíme Felixe. Bavilo by mě to. Určitě chci dělat i písničky pro děti do budoucna. Fakt? No, je to něco, co mě baví, tak já jsem z 5 dětí. Hmm. Moje sestry mají po 2 dětech, takže 2, takže máme 4 partíky doma. U nás my jsme jak cikáni. Když se potkáme, tak já musím spát na gauči v obýváku. No. Protože nás je fakt dost a já to miluju. Ježíš, to je krásné. Jako takže bordel, máš 4 sourozence, jo. Jídla, haldy a je to úžasný. Fakt. No a když už jsme teda u těch dětí, říkáš, že ve vaší rodině jsou 4 caparti. A kdy bude capart s panem Ráďou, co teďko vyspává? Musím počkat, až se Růženka vyspí. Já teďka nemám úplně nárok, protože všechny postýlky u nás, u našich jsou obsazené. Maminka je u vás, tak si tatínkem... strčíš postýlku jednu do bytu k vám, taky s Ráďou. Já potřebuji maminku. Maminku? No je maminku, aby tam byla u toho? No, aby jako i u porodu? To ne. Ne, aby přechytla. Každá ženská potřebuje mámu po ruce. Fakt? Svojí. To je pravda. Já mám zkušenost, i vidím to u sester, že když potřebovali pomoc, nebo aby jim přechytla mamka, tak dali na hlídání vždycky svojí mamince, protože jí věří. Nikdy ne tchýni. I když tchýni milujou. Jak to říkáš, přechytla? Přechytla, no. Co to je? No, že přechytnu, jakože i chvilku pohlídám dítě. Jo, takhle. To jsou přechytávají. To si ho položíš klidně do postýlky. No, přechytávají se ty, co se ještě chovají. Jo, takhle. Přechytávají. No, tak takže můžeš mít nějakou, kdo ti přechytne. Tak to vrazíš do ruky Ráďovi. Balíček. Dítěte. Jo. No, nebo ne? Tak snad to. Teď jsi zmlkla. Všimli jste si, přátelé, Eliška Bučková zmlkla. Ne, Ráďa je úžasný táta. Jo. Úžasný táta. Akorát je občas jako spící pana, no. On prostě občas jako... Ale pozor, můj brácha to má stejný a taťka taky. Že vlastně my máme v rodě to, že jsme hrozně hyperaktivní. Aha, že vlastně tomu ještě nevěřím. To. Že máme... tak to je to standard, ne? Prostě všichni jdou na 100%, my jdeme na 200%. Jo, že vlastně potřeby mýho partnera jsou pro mě úplně priorita number one, ale já mu ještě, vlastně on stihne cokoliv vyslovit nebo se nadechnout, tak už to má splněno, protože přesně. Já vidím dopředu. Přesně. Jsem trošku jako věrma mentalista v jednom. Můj manžel vždycky říká, co s tebou stihnu za jeden den, nestihnu s jinou ženskou za celý život.
Jsi aktivní tako, až radioaktivní, viď? Až radioaktivní. No, ale můj partner nebo většina chlapů to mají tak, že vlastně oni jako, oni přijímají, rádi přijímají. Je, ona se o mě stará. A teď člověk u ní chce jednu věc. Ano. Miláčku, prosím tě, mohl bys mi ohřát čaj, než se vrátím? Za hodinu jsem zpátky, já ho potřebuji mít vlažnej. Ano. Jasně, miláčku, jednu věc. Jednu a to nemůžeš takovýhle blbost po něm prostě chtěl. Ale i podstatnou. Ne, takže já se trošku bojím toho, že kdybych Ráďovi řekla v jeho slabší moment, kdy zrovna je někde na putu, miláčku, prosím tě, máš tady ne, leontýnku, tak si o ní postarej, já srovna nechty. Aha. Tak já se trošku bojím, že Ráďo by byl pořád ve stejný, že dítě by řvalo a on byl pořád třeba ve stejný, a by hrál fifu nebo byku, něco dělal. A co on dělá? On je ředitel. On je ředitel? A čeho? To je Auto Palace. A takhle, Auto Palace. Uděláme reklamu Auto Palace. Takže Ráďa z Auto Palaceu prostě bude hlídat Leontýnku. Teď už víme, jak se bude jmenovat dítě Elišky. To ne, to byl takový jako nástřel. Je na panu Lunky Žálky a co já. Na to je náhodou ta písnička, že Lunky Žálky a co já. No. To si zpíváme, když se nám stýská. Jako kdo? My s Ráďou. Jo, vy s Ráďou. A nosí Ráďa slipy nebo trenky? Trenky. Tak boxerky. Zase nemůže být tak unavený. Boxerky. Neškrtí ho žádný slisky. To je pravda. Ráďa je drsňák a hodí se k tobě. A jak je to možný, že ty... Takhle, já vím, proč je unavený. Proč? To byl každý můj bývalý partner. Tak jo. Ono to není jako... To není jednoduchý mít tebe doma, jako to není jednoduchý. Jako proto já si fakt... myslím, že ty jako když večer jdeš spát, tak nevytrestáš jeho. Já nechodím večer spát, já chodím spát třeba ve 3 ráno, protože jsem od jedné do 3 nejvíc kreativní. No tak to není taky normální. Není, no, ale já nejsem normální, jsem endemit. Endemik. Endemit, to znamená, že jsem jediná svého druhu. Jediná svého druhu, to je pěkný. No a to tak seš a to tak má být taky. To seš taky, ale. No, že jo. Nalijeme si čistýho vína. Počkej, teď já s tom musím napsat endemit, jo. To endemit. Endemit. Jediný, to je jediný svého druhu a ještě v jediný oblasti, že? Takže když mi řekne manžel, že jsem endemit, tak mě nebude. To je třeba ryba. Co? Promiň, co jsi říkala s tou rybou? Arapaima gigas, neboli pajče, to je třeba jediná svého druhu. To je ryba, kterou najdeš jenom v Amazonii v Laguně. No jo, jenom, že ty jsi chodila s rybářem, že jo, takže znáš všechny ryby teďko. Já jsem si moc nechodila, my jsme spíš rybářili. Vy jste spíš rybářili. Mm. A umíš chytat ryby teda díky rybářovi, nebo už se uměla předtím a naučila zlo to ty? A já to neumím do dneška. Neumíš? Ne, já umím, takhle, já, ano, já jsem měla ráda chytání, vytáhla jsem si nespočet ryb. Mě ale nic jiného nezbývalo, to za prvý. Za druhý to bylo něco nového a za třetí do dneška neumím navázat háček. Vždycky mi to učili děti na každý rok na turnuse, do dneška to neumím. Já chodím jenom s tím madlem a na konci je ta síť takhle na tom kruhu a takhle to prostě. To co mi tam podběrák. Jo, tohle. A co mi tam uvízne, to mi tam uvízne a jsem spokojená. Já chytám veverky. A to vždycky zase byl někde ve stromě. Jo. No. A chytáš radši chlapy nebo ryby? Ani jedno. Ani já zase nechytám nikoho. Že ne? Hmm. Já nechytám ani ryby, já jenom zaseknu a vytáhnu. A počkej, a líbil se ti někdy nějaký chlap, že si po něm jako chtěla jít, nebo vždycky prostě, protože jsi nádherná? Já, tak... já jsem lev ve lvu, takže já jsem lovec samozřejmě. Že tak máš narozeniny teď někdy? Měla jsem už. Ha, všechno Kristová léta. Děkuji. Jsi taková mladá. Já jsem lovec, takže já jsem vždycky si řekl, já jsem si jako mladá holka, že už vždycky vytyčila nějaký těžký, jako fakt nedostupný cíl, nějakého chlapa, který se chtěli všechny. Jo, a vysílala jsem. Třeba. Jo. A vysílala jsem signály. Nenápadně jako samozřejmě. Jako kam? No to máš hezká v sobě. Na něj, nenápadně. Prostě měla jsem, někdy jsem... Upřela přes televizní obrazovku. Tak. Karle. Máme ve Finu, jsem měla. Karle. Přesně tak. Kde pak ty ptáčku v ní zamáš? A takhle. Mm-hmm. A vysílala jsem... A to víš, ale... já ti ho řeknu, ty mi to vybereš. A ne prvoplánově, a on se vždycky chyt. Ale v okamžiku, kdy mě chtěl, tak už mi nebavil. Fakt? Mm. No a tak Ráďa? Já už mám třeba 30, už tyhle ty věci už to nepraktikuju. už jsem trošku nohama na zemi a říkám si, holka, tak už jako přestaň mít takový nároky. Ale, a to jsem přestala mít, jenomže Ráďa teda musím říct, že je přesně podle tvýho gusta. Podle tvýho gusta. Já jsem si napsala totiž kdysi dávno na papír dobrý a špatný vlastnosti mýho budoucího manžela. Hele, ono to fakt sedí. Jako na Ráďu? Úplně, všechno. A dala jsi mu to přečíst? Ne. Kdyby tě to třeba proškrtal. Ne, ale já to vím. Já napsala dokonce i můj... napsala jsem. Můj manžel. Aha. A už to sedí, do závorky dej Ráďa. A už to sedí. No. Já si našla manžela, nebo můj. To je krásný. Eliška Bučková.